Cílem Lorda Voldemorta bylo stát se nesmrtelným. Zašel v černé magii dál než kdokoliv jiný a vytvořil 7 vitálů, ale všechny byly nakonec zničeny. Proč se jich nerozhodl vytvořit víc? A jak je možné, že necítil, když byly části jeho duše ničeny jedna po druhé? Tom Riddle se narodil v sirotčinci a vyrůstal bez rodičů. I když své magické schopnosti využíval už dříve, tak se o kouzlech dozvěděl až ve svých 11 letech, když ho navštívil Albus Brumbál. Tom se tak vydal do Bradavic, kterému změnili život. Na rozdíl od většiny ostatních se ale nerozhodl pro cestu dobra. Už poměrně brzy ve svých studiích začal zkoumat černou magii. Pouhých 16 letech se mu podařilo otevřít tajemnou komnatu a Bazilišek z ní zabil Uršulu Warrenovou. Tato první vražda poskytla budoucímu pánovi zla možnost vytvořit si svůj první vitál, který by mu zaručil nesmrtelnost. Pamatuju se jen, že jsem viděla dvě obrovské žluté oči. Tamhle, u umyvadla. Lord Voldemort se nezastavil jen u jednoho vitálu. Jak přesně ale tento předmět funguje? Ve vitálu je schovaná část duše kouzelníka, který ho vytvořil. Dokud tento předmět existuje, tak černokněžník nemůže zemřít. Jedná se o tu nejčernější magii a tak není divu, že vitály vydrží opravdu hodně. Pokud se ale někomu povede předmět zničit tak, že už nelze ani kouzly opravit, tak část duše z něho zemře. Do roku 1943 se podařilo vytvořit vitály jedinému kouzelníkovi, Herpovi Prohnilému. Voldemort se ale rozhodl, že posune hranice magie dál a vytvoří jich tak vědomě hned 7. První byl deník, který vytvořil po vraždě Uršuly Warrenové. Zápisník zničil po 50 letech od jeho vytvoření Harry Potter v tajemné komnatě. Ještě za svého studia v Bradavicích stihl Voldemort vytvořit i další vitál, kterým byl Gontův prsten. K tomu využil vraždu svého otce a vitál pak zničil Albus Brumbál. Třetím odštěpeným kouskem Voldemortovy duše byl přívěšek Salazara z Myozela, který stihl před bradavickým ředitelem najít Regulus Arcturus Black. Zničil ho ale až o mnoho let později Ron Weasley. Čtvrtým vitálem se stal pohárek Helgi z Mrzimoru, který Voldemort ukradl Hepzibě Smithové. Tu také zavraždil a vytvořil si tak další vitál spojený s Bradavicemi. Pohárek byl zničen až při bitvě o Bradavice Hermionou Grangerovou. Ve stejný den byl také zničen diadém Roveny z Havraspáru, který Voldemort vytvořil během svého pobytu v Albánii. Zničen byl pak nezáměrně Vincentem Krabem v komnatě nejvyšší potřeby. Jedná se také o jediný vitál zničený zložárem. Posledním záměrně vytvořeným vitálem byla Nagini, ze které udělal Voldemort vitál až v roce 1994. Hada ale zabil při bitvě o Bradavice Neville Longbottom mečem Godrika Nebelvíra. Nesmíme ale zapomenout na Harryho Pottera. Toho chtěl Voldemort zabít, aby předešel naplnění věštby, kterou vyřkla si byla Trelawneyová. To se ale nepodařilo a odražená vraždící kletba zasáhla svého sesílatele a Voldemortova nestabilní duše se tak bez jeho vědomí rozpadla. Nepravý vitál v Harrym pak byl zničen stejnou kletbou, jako byl vytvořen 2. května 1998 v zapovězeném lese u Bradavic. Už jsme tak zjistili, že k tvorbě vitálu je potřeba dobrovolně a bez výčitek spáchat vraždu a pak provést rituál, o kterém nechce ani řada učebnic černé magie mluvit. V jedné z nich se ale informace potřebné k tvorbě vitálu nacházejí. Tajnosti magie nejčernější dokonce byly i jeden čas v Bradavické knihovně a odtud i pravděpodobně Tom Riddle zjistil, jak vitál vytvořit. Brumbál učebnici po svém nástupu na pozici ředitele schoval k sobě do ředitelny, ale to už Tom dávno věděl nejen jak uschovat část své duše, ale od Horácia Křiklana se také dozvěděl, že tento čin může pravděpodobně učinit i vícekrát. O takových věcech já nic nevím a i kdybych věděl, neřekl bych vám to. Koukejte, okamžitě zmizet! Když už tak Voldemort zjistil, že je možné vytvořit těchto předmětů více a také věděl, že se dají zničit, proč se nerozhodl jich udělat víc než 7? Jednu z odpovědí skrývá právě toto číslo. Už při rozhovoru mladého Toma Riddla s jeho učitelem lektvaru a ředitelem koleje jsme si mohli všimnout, že Voldemort se specificky zeptal na kouzelné číslo 7. To má pro něj svůj význam a 7 kamínků jsme mohli vidět už u něj v sirotčinci, když ho navštívil Albus Brumbál. Jedna z variant nám tak vysvětluje, že pán zla se rozhodl rozplotit svou duši na 7 částí ze symbolických důvodů. Všichni ale víme, že byla Voldemortova duše rozdělena na 8 částí a to kvůli pokusu o vraždu Harryho Pottera. Je ale pravděpodobné, že kvůli porušení duše už v této době pán zla necítil, že se její část přichytila na malého kouzelníka. Nikdo. Vůbec nikdo. Kromě tebe. Tato teorie ale moc nesedí s tím, jak Voldemort uvažoval, protože by se určitě snažil se zabezpečit co nejvíc, aby zajistil svou nesmrtelnost. Pravděpodobnější je tak druhá varianta. Podle té by totiž důvodem rozdělení duše na 7 kusů nebylo hlavně magické číslo, ale Voldemortova pošetilost. Pán za nám už mnohokrát předvedl, že dost podceňuje některé oblasti magie. Kromě toho si ale také nemusel myslet, že by se komukoliv podařilo odhalit jeho tajemství, natož aby se našel kouzelník, který by dokázal zničit všechny jeho vitály.
Voldemort se proto tak rozhodl, že rozpoltit duši na 7 částí je dostatečné proto, aby nikdo nenašel všechny jeho vitály předtím, než sám zemře buď díky jejich ochraně nebo rukou pána zla. Zde ale Voldemort narazil na svou pošetilost, protože jeho rozpolcená duše nebyla schopná cítit ničení jejich ostatních částí a Brumbálovi se spolu s Harrym a řadou dalších kouzelníků podařilo zabít pána zla. Poslední teorií je, že pán zla se rozhodl nevytvořit víc vitálů, protože zjistil, že jeho duše je natolik nestabilní, že by své další rozštěpení nezvládla. I když Voldemort podhodnotil některé oblasti magie, tak například tu černou ovládal perfektně a pravděpodobně mu tak mohlo dojít, že po Nagini už nemůže dál štěpit svou duši, jinak by se stala moc nestabilní. Je ale podle vás tato možnost vůbec reálná? A která je podle vás nejvíce pravdivá? Napište svůj názor do komentáře a jeden z vás vyhraje přívěšek s relikviemi smrti. Nezapomeňte i na odběr a pokud se chcete dozvědět víc o tom, jaké měl Voldemort mládí, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.